Pak mi hlavně řekněte, až se začne nahrávat, jasný? Už, šéfe. Aha. Dobrý den, mé jméno je František Brožík a jsem šéf kriminálky v Rumburku. Ještě nedávno jsme žili v Praze a řešili tam případy, ale prý jsme tam nic moc nedělali, takže nás přesunuli sem do Rumburka. Nevím proč, nechápu to. Šéf vás už pozdravil a nyní je řada na mě. Mé jméno je Petr Číla a už od června začneme natáčet první skutečný film našeho One Day Studia. Ale aby to stálo opravdu za to, budeme potřebovat vaši pomoc. Chceme vybavit naše ateliéry novým nábytkem a nakoupit nové mikrofony. Pevně věřím, že se tady mezi vámi najde někdo, kdo nám bude chtít pomoct a pomůže nám splnit náš sen. Najdete nás na Facebooku pod jménem One Day. Dále jsme samozřejmě také na YouTube pod stejným jménem. A nyní jsme se přihlásili do projektu Hit Hit, kde bychom potřebovali vaši podporu. Pokud nás finančně podpoříte, získáte od nás speciální dárkové předměty k připravovanému filmu. Ať už se jedná například o plakát, DVDčko s filmem, jméno v závěrečných titulcích, nebo třeba děkovné video od členů kriminálky Rumburk. Určitě se máte na co těšit. Některé záběry jsme natočili již minulý rok, ale jelikož se scénář dočkal ještě značných úprav, rozhodli jsme se vše kompletně přetočit tento červen. Na závěr si dáme krátkou ukázku z kriminálky Rumburk. Díky za pozornost, za případnou podporu a mějte se! Dělám si srandu. Jedna, u šest, tři, dva. Tady máte to kafe. Potřebujete ještě něco? Taky si myslím, Brožíku.